Tam musí být 100% rajt, když jsou středěni. Nesmí udělat chybu. Znova říkám, zajímavá je druhá lajna, kde nám stojí jeden z velkých favoritů, Jirka Boček, který se bude chtít určitě prosekat do první lajny, aby měl vůbec šanci se umístit na stupník vítězů. Malinká chvilička nám dělí do startu první rozjížďky. On to necháme teď chvíli ticho, aby jsme nerušili jejich soustředění. Jak to ty blázni dokázali? Takže v podstatě dokázali v místnosti republiky. Dá se jít, když pomeneme Morla. Takže to je perfektní informace pro diváky. Takže to je nejmladší a nejlepší borec do 15 let, který dneska vyhrál v kategorii Pitbike Junior. Tak kolik je, zeptám se, kolik je druhému Zdeňkovi Jarošovi let? 12. A odkud jsi přijel? Popelína. To je kde? U NG.
Čichova Hradce. Jo, Popelín, Jindřichova Hradce, to máme domů zhruba stejně daleko. A odkud přijel třetí v pořadí Daniel Trost. Zpočátek. Takže to je skoro vedle ve vsi. A tobě je kolik let? 14. Takže kluci, to jste dobrý. No und woher ist Markus Lercher gekommen? Aus Österreich, aus welcher Stadt? Graz. Z Grazu, aus Graz, takže to je vlastně jižní Rakousko, takže to se má docela daleko. Und wie bist du zufrieden mit ersten Platz und wie alt bist du? Ich bin 14 Jahre alt und ich bin sehr stolz, was ich heute geleistet habe. Takže mě je 14 let a jsem velmi pyšný na výsledek, který jsem dnes tady v Brně zajel. Takže díky za rozhovor, danke für interview a potlesk pro všechny tři nejlepší borce junior do 15 let Pitbike. Takže Markus Lercher k nám přijel z města, kde se narodil jeden z nejslavnějších Rakušanů všech dob, Arnold Schwarzenegger. No a nyní přistoupíme ke třídě Pitbike absolutně. A zde vyhlásíme 5 nejlepších borců, takže to vezmeme jako 259 na stroji Pitmax. Poděkování klukům CD Pitbike a ještě jednou bych chtěl poděkovat. Petr se ještě nestačil ani slít. Takže páté místo, to je tamhle vedle té bedny. Na místě čtvrtém skončil v tomto dramatickém finále Martin Zeithammer se 77. Pozvu, pánové.